Takže zdravím všechny příznivce, sympatizanci i odpůrce, samozřejmě to musí to být vyvážený. Takže den číslo 5, vidíte, tady mám novej Bilbo Art, jo. Z hlediska nákladovosti nula, jo, nepozval jsem si na to žádnou reklamní agenturu, nezaplatil jsem za to několik milionů korun, jako umějí tadyhle ty borci v tom baráku, jo. Přinesli mi ho lidi, nechtěli za to nic, jo, takže nákladovost žádná. Od rána se tady zase dějou skvělý věci, měli tady session odboráři, vláda, zástupci podnikatelů, že jo, měli tripartitu, tak zase opět dělali, že tady nejsme, byly tady všechny média, jo, všechny média, které v rámci republiky, jako celorepublikový, a pořád si nás prostě nevšímají, takže musím prostě vydržet dál. Co se týče mýho stavu, po fyzické stránce úplně perfektní, a po psychický je mi dneska podstatně líp než včera. Jo? Sice už si ten jediný co, tak asi to vyjadřování se mi trošku zhoršuje, ale doufám, že ještě pro všechny lidi mluvím česky a neříkám z 10 slov 8 cizích, jestli jste mě teda správně pochopili. Mám tady nějaký momentky z průběhu toho dopoledne, mám tady od kolegy kameru půjčenou, takže to uvidíte, jak ty borci z těch médií mají složený ty kamery, a ve chvíli, kdy vylez některýkoliv z ministrů nebo tady z těch vozovkách důležitých lidí, tak se tam se běhli jak vosy, jo? Že je tady člověk hladovej, vlastně neřešej, jo, vidíte prostě lidi, jak nás neřešej. A chci všem poděkovat, chodí sem víc a víc lidí, sympatizantů, lidem, který jde o to samý, jo, už to vypadá, že opravdu ty lidi zvednou ty zadky od těch televizí, jo, což je úplně skvělý. A doufám, že na tom Václaváku zítra v poledne tam bude mnohem a mnohem víc lidí. A jestli mi bude v pohodě, tak se pokusím tam dát dohromady aspoň jednu nebo dvě souvislý věty. Jo. Takže vás zdravím, díky za podporu a mějte se zatím fajn lidi. Díky.